Toto doma programování. A teď to hraje skoro samo. Podívejte na toho chudáka s tamburinkou. Tamhle ten. Šudlí hajtku. A tahle je v pohodě. Pojď se mnou nadechnout, můžeš mě i obejmout, projdeme se koupelnou. A jestli si chceš uniknout, tak to tě nesmí napadnout, nejsi žádný Pokémon. Můžeš dneska ještě odemknout, smutně ten sprchovej kout, ale veselé už budeš tnout. A ty si dál řeči, jo. Zkus ten foťák zatáhnout. A není opět perfektní mezihra, ve které vyjde vyhlášení divácké soutěže. A vítězi divácké soutěže